Vítáme vás v reality show Celebrita pohádkové říše. Každý týden zde máte k vidění jednu legendární postavičku naší říše. A dnešní den to je Krteček! Potlesk pro Krtečka! Velmi mě těší. Ano, tak mám pro vás první otázku. Proč jste se přihlásil do naší soutěže? To. Mohu prosím poprosit o překlad? Prosím, kohokoliv jako dobrovolníka z obecenstva, aby mi tady šel dělat překladač, protože já jakožto mocný kouzelník toto opravdu neovládám. Žádný dobrovolník? Dobrá, takže vaše otázka, na proč jste si přihlásil do soutěže, je to a you. To. Asi ano, dobrá, tam. Dobrá, co očekáváte od toho, že jste se zúčastnili této soutěže? Otázka druhá. To. Prosím vás, umíte říct i něco jiného než to, you, tam a hele? Tam. Tady. Dobrá. Otázka třetí. Mohl byste prosím odložit ten krumpáč? To. Ano, krtek, ale krumpáč je tady. Ano, hodný. Žížalu. Další otázka. Souhlasil... Sednout. Korně sednout. Pauza. Ježíš, Krtku, vrať se, dělej, máme to v živém vysílání. To si nemusíš takhle strhnout. Mě z toho vyhodí, Anabela z toho dostane infarkt. Dobrá, dál. Takže, víte vůbec, co je hlavní cenou této soutěže? Tam. Ano, je to... Je to... Je to jedno vlastní přání podle vlastního výběru a poukázka na vlastní klon od strýčka Pompa, který dobrovolně vložil ceny do této soutěže. A nyní mám další otázku. Jak reagovali vaši přátelé, myslím, Žabky, Zajíce, Ježka a Myšku na to, že jste se přihlásil do této soutěže? Dobrá, a jak se teda vůbec do této soutěže dostal? Jak vidím, tak nikdy nevidím. Kolena. Ano, došel jste sem. Ale jak znám vás a vaše dobrodružství, obvykle vás pronásledují až na konec světa. A nikdy je tady nevidím. Jako v zákulisí. Vy jste je tam pustil. Jděte se zahrabat. Ne, stop! Krtku, já to nemyslel doslova. Sednout. Hodný Krteček dostane šíšelku, když se teďka sedne. Sednout. Krtečku, sedni si. Prosím. Ano. Tady. Ano, tady, prosím. Sednout. Nebo se rumburak naštve. Dál. Dobrá. A jakou si myslíte, že máte šanci vyhrát v této soutěži? Dobrá. Zatím se před vámi drží Zubejda z počtu 28 bodů od našich porodců. Hned za ní je Rákosníček v počtu 27. Ano, potlesk pro Rákosníčka! Dále tam máme poněkud netradiční skupinu Želvy Ninja, které odmítali do skupinového týmu, ale říkali, že jsou
jedno tělo, takže patří do soutěže jednotlivců. Dobrá, a Krtku, můžu se zeptat, co byste nám o sobě teďka řekl? Hlavní věci, prosím, test. Tady, to, tamhle, hele, ona. Krtek, ne. Tady. Takže vy jste kývala klumpáč. Klumpáč. Toto. Kalhoty. Tam. Stan. Můžete mi to prosím někdo přeložit? Obecenstvo nespoluprace. Dobrá, a poslední otázka. Kolik si myslíte, že od porodců dostanete bodů? Tady, tak málo, pouhých 6 bodů, když i Zubejda jich dostala 15, i s těmi jejími zubisky. Jo, takže jestli vám nedají víc, tak jim vezměte krumpáč, jestli to chápu dobře. Dobrá, přistoupíme nyní k hlasování. Jako prvního poloroce máme Rumcajze, vedle něj sedí Krakonoš, dále tam máme ufňukanou Uršulu a jako posledního máme Harryho Pottera, který se dobrovolně přihlásil. Tak, kolik dá Rumcajz? Rumcajz se rozmýšlí, škrábe se ve vousech a dává 5 bodů z výsledných 10. Krtku, očividně byste si měl rozšířit svoji jazykovou zásobu. Nyní se koukneme, co nám na to řekne například Harry Potter. Ten se zamýšlí, pohrává si s hůlkou, dává 7 bodů. A co to vidím? Naši zbylí 2 porodci nechuceně odcházejí kvůli vašemu výkonu. No to je teda špatné, protože 5 a 7, to máme pouhých 12 bodů. Krtku, počkejte, na to se musím podívat. To je nejméně v historii v této soutěže. Krtku, vy jste prohrál. Je mi to velmi líto, Krtku, ale ne, já krumpáčem nedostanu. Krtku, je mi to líto, ale východ je tamhle. To, ano. Je mi to líto. To. Tam. Děkujeme, že jste shlédli další díl reality show Celebrita pohádkové hříše a příště se můžete těšit na šípkovou růženku.